a vítejte u naší série na Srdce z železa 3 za Němce, neboli za fašisty. Tady tu už točím asi třetí díl za sebou, jsem úplně nadšený z té hry, docela mě to baví. Každopádně furt nemáme dostatek všeho možného. Už získáváme crude oil, nevím co se předtím dělo, že jak nějak nekonvertujeme nebo něco takového. Máme docela i prachy, nějak to ten počítač teda vytáhl upřímně, nevím jak to udělal, ale Bůh ví. Bůh zná jeho tajné praktiky, řekněme. A jinak nic moc se nedělo v minulém díle. Něco jsme možná stavěli, jako něco trošku jsme stavěli, jinak jako nic extra novýho tam nebylo. No. Tady to hodím takhle, co potřebujeme. Obchod už konečně se k nám všechno dováží, už to funguje, máme konečně prachy. Diplomatiky už se zase přestali přibližovat naší frakci. My u nás jsou de facto za chvilku už budou Italové, doufám, že už tam budou co nejdřív. To jsou Portugalci, to jsem kliknul blbě. Italové. Italianci, pojďte. Jo, Italové konečně. Ty jste jak 49, no vám to jde pomalu relativně. Tak, produkce zase snížit. Produkce takhle. To je potřeba. Consumer goods. Každopádně už by to chtěl postavit třeba tohleto, protože bych potřeboval zkoumat jenom jednu, mě by stačila klidně jiná. Make drift, zase začali k nám cestovat a cruisery, rozhodně super, mám nějaký techy do cruiserů, i když to já nějak nevyužiju, takže já už je tady smažu, hop, takhle. To je jenom obrana pro moje konvoje, když stejně asi jaksi oni mi budou potápět víc, jak já jim, i když já budu mít ponorky, tak bezink, no to je hodně věcí, které se hodí spíš pro ty Brity potom, ale pro mě už moc ne. Career Task Force, to asi, hele, asi ne. Industry, jak to tam vypadá, to je Nuclear Research, ten si dávám ten brush někdy potom, pozdě. Izotopní separace, to nic, a potom až tady je nukleární reaktor, to je až potom, no jinak si to nedává vůbec nic jiného. The Manufacturer Small Arms, to je Industrial Production Efficiency, to prostě... Na to nemám, mohl jsem teda tady to, protože jsem byl už ve válce, ale furt nic moc. Industrial National, to industry není až tak vysoký, no. Teď všechno možný zkoumám. Supply production je na 38, což je hodně, mohl bych ještě teda dát trošku zkoumání. Aero Wading taky. Steel Casting to pomáhá, co to dává? To dává... A Casting Stability to je možná na výrobu, jakože to je Advanced Steel technologie, no. Nový Advanced Resource Submitting, to jsou takové nové technologie, jenomže na ty jaksi nemám ještě furt ani jako celkově nepříběhově, jak to říct. Nemám dobu na to, abych to mohl dělat. Tak, spotting, něco spotujem. Takže však spotting, to jsem fakt viděl spotting, u čeho to je. Jo, to je tady u těch cruiserů. A už budu mít Medium Velocity Gun, to je hrozně potřebuji k tankům, protože mají tanky jsou hrozně zastaralý. Assault Gun. Už můžu Assault Gun, jo, tak dám Assault Gun. To je, proti bych řekl, proti jako pěchotě samozřejmě, že jo, to je z názvu, ale spíš AA Heavy Guns, to by se možná hodilo, ale nevím jak moc. Jo, dobrý, mi se něco zdálo, že tady už chybíme IC, to bych byl docela naštvaný. Romania něco zase zrušila, oni furt něco zruší. Každopádně vidíte i nádherný můj spletitý systém útoku. Možná přemýšlím furt o tom, že bych tady to HQ. O, co to je? Spotting Advance. Jo, oka. Takže super, teďka už vás můžeme zahodit, protože jak si myslím, že to nebudeme potřebovat. Assault Guns. Já jsem házel nahoru, nebo co jsem tam hodil nahoru, teda jinýho? Medium Velocity Gun. Jo. Protože to já už jí mám. Medium Velocity Gun, kde to je? Medium Velocity Gun. Oka. Tudíž to znamená, že bych mohl už mít jakoby lepší tanky, jak se podíváme. Jak to vypadá s našimi tankisty, našimi tanky. Tak, Brigade Achievement a Armor. Vypadá furt stejně, upřímně. Rivet Armor Construction, no není to bufy jak pokrokový, teda upřímně. Gasoline Engine, Medium Velocity Gun už je trošku modernější, aspoň že něco, no. Ale furt máme ten Rivet Armor Construction a to já myslím, že když dám technologie, že já to tady nějak zkoumám, ne? Já mám tady to Rivet Armor, mám na max, upřímně. To je, co mi to dělá tam, ještě to má... Tak, stop. Tak, dobrý. Tam bude vadit ten čtverec, co jsem tam furt dělal. Ale platy nemám. Jo, jasně, tak to by se možná hodilo. Metalurgie, to nevím, co na to potřebuji, protože je to tak vysoko, že na to nevidím. 36, tady to by se taky mohlo hodit. To by možná na tank destroyer, ale na to jak si já nemám furt. Gasoline engine, kde je gasoline engine? Gasoline engine, ten je tady. Ten bude až 38 a April, no to není moc dobrý. Tak, tady bych mohl možná oficíry stáhnout trošku, ale musel bych tady to otevřít zase. Že oficíru mají Němci vždycky dost a oni se najdou vždycky nějaký, že jste v pohodě. Tak, IC Vostit zase, no, to je super, takhle
Hodíme, no, produkce, teď to už potřebuji. Tady to bych vlastně mohl de facto všechno stáhnout, protože to nebudem potřebovat. Mohli bych místo toho třeba postavit nějaký divizionen SS. Možná, že SS Infantry bych mohl postavit nějakou. Já to nemám. SS Infantry, takhle dvě jednotky SS Infantry. K ním hodím jednu Armored Car. Ne, k ním bych mohl hodit jednu, jak je to je zas, super, to mě nezajímá. Infantry Tank. Infantry Tank bych k ním mohl hodit. A ještě bych k ním mohl hodit tu rychlejší jednotku, ať má nějaký, ty, jo, semi authorization, tady to. Což bude naše armáda, relativně manévrovatelná, no taková, no, Combined Arm bonus nebude mít tak vysoký, ale je to relativně dobrá armáda, SS divize, taková elitní by to mohla být, tak postavíme takhle dvě, ono se samozřejmě budou dělat hrozně dlouho, SS Fanfagen Division, nebo jak, jste, jak to se to čte, mě to je celkem jedno, no, tak než to no to se ani, to se nepostaví, to bude za dlouho až hrozně. Tak, já si furt přemýšlím, že tady to křídlo, tyhle, no, tohle zrovna ne, ale tady křídlo armády nemám hodit náhodou pod tady ten, pod velitelství tady. Asi by to bylo dobrý, tak je hodím pod OKG Berlin. Tak, ty se už postaví nějak. Ty potřebuju co? Ty furt chtěj. Nevím, že moc počet jednotek pěších, který já nemám, jo. Já bych mohl možná přiřadit něco tadyhle z východu, i když já tady mám SS Division. SA, tak to bych mohl možná. Ježíš, Wehrmacht Recruit. Jo, tohle to je divize. Tank Destroyer. OK, mám už Tank Destroyer. Ale ježišmarja, zastav se hro. Tak, tohle to byly indický divize, osvobozenecký, který byly v. De facto v těch v německých divizích, nebo tady to byl ten jejich znak, jo, takže ono by tak mělo být, nebo třeba jim to nebo jo, supplies, no a já to tam dám, protože přece jenom tak možná samostatnost by se hodila, ale já chci tady to připojit rozhodně k OKG Berlin. Tady to, ale proč to má tadyhle velení tady, co to je za blbost? Já nevím, co to tady blbne, že jako ono to má pod velením, ne nějakou jednotku, která je tady. Jo, tadyhle nějaká úplně jednotka dole. Tady ta, jo, SS. To by se mělo připomnout, to je štandardy Germania. To by se mělo připojit k ním, to nevím, co tam dělají. Každopádně OKG Berlin, jak si nejví zájem o to, že já mu tady dodám jednotky a on je stejně nevyužije. Blitzkrieg stance a offensive. Máte tady cíle, ale nevyužijete tady jednotky, teďka si to přehazujete, no to je pěkný, samozřejmě, ale co já s tím, ještě vy tady postavíte si jednotky proti hranici s Litvou, kterou stejně nevyužijou ani, Vilnius, no to je taky super. Každopádně už vidím asi jako, já si to přehodím samozřejmě pod svoje velení, jo, protože já to nenechám počítači, ale o co mi tady jde, že tadyhle bych mohl prorazit, tady je totiž Kafka, nějaký zřejmě infantry divize tady jsou, je to z toho vidět, no. A mimochodem mě teďka napadá, že jsem mohl vlastně intelligent a tady už dát accept corn, this remove and cože, accept, we removed all spies from France, co to dá, accept corn operation, počkat, ale já si myslím, že by to mohlo vyvolat nějakou blbost, jako že by se jim něco mohlo stát, ale ono nic. Mají tady docela hodně fašistů, což mě překvapuje, no tak nic, no, France, coped accept fails. Forces prefendu dress and accept against your government. Aha, takže ono se to vůbec nepovedlo. Jo, cast in dangerously. Jo, jasně, že já jsem chtěl jakoby podpořit svoje tady, de facto nechci říct spojence, ale ty, co tady jakoby byly, ta naše skupina, ty fašisti francouzský, že jsem chtěl podpořit převratu, nepovedl se ten převrat, takže bohužel smůla, nic moc. Ale mohlo se to aspoň trošku povíst, samozřejmě to prasklo na nás, ale tak já už s tím hold nic neudělám. To se nějak musí sáknout hold, Francouzi. Aircraft carrier, naval engineering, super, ale to jsou techy, teďka já už na fotru se nějak soustředit extra nechci, takže zabít, basing, to je co? To je tady, no tak to taky ne. Armor plate, co rozhodně jo. To rozhodně jo a to hodit nahoru, protože to potřebujeme. Tak, to máme na 40 level, no to je super. Ale co teďka? Teďka potřebujeme diesel, už by se hodil, jenomže na ten ještě nemůžeme mít. Ještě nemůžeme mít suspension, by se rozhodně taky hodil. AF tracks, suspension. Lights armor, no. To bych chtěl education, no to všechno je docela jako dobrý, no, ale furt tady nemáme toho dost. Každopádně mohu dát produkci a dát brigády a dát, jak vypadají naše, se podívat, naše, ne infantry tanky, ale naše, naše protitankové, antitanky, jakoby, ježiš, jak se to jmenuje, proti
Tank Destroyery, ano, už vím, Tank Destroyer, takhle. Ježišmarja, to je Marder, takovej dobrý Marder, Marder je jednička ještě. No, takovej hodně, hodně divný Marder. Postavíme si As Reserves, jednoho, tak. A hodíme ho takhle nahoru, ať tady takhle pěkně se sluní, on by mohl se možná stavět. A postavili jsme to, postavili jsme tak, že to musíme rychle přehodit. Rocket Test Site a postavíme ji třeba, řekněme, do Wurzburgu. Tak, mám tady test site, oni by snad na ní neměli útočit, protože to není na žádném důležitém místě, jako jediný, co je tady dobrý, je infrastruktura, myslím si, že oni na ní stejně asi útočit nebudou, se jim postaví za chvilku, tak, convert action, evacuation point, jo, super, to jsou help the partisan, jo, aha, takhle fungují ty convert operations, už mi to došlo, low popularity, to je super, medium popularity, no to není dobrý, počkat, tak to je v politice u nás, ztrácíme popularitu, to bych chtěl někoho, kdo ji zvyšuje. Ne, kdo by to chtěl, či Foreign Minister, to by chtělo koho, někoho, kdo zvyšuje popularitu. Popularity, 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 suspelu, tu a osa, dealing, ten je docela dobrý tady ten, ale to by se nám mohli dát teoreticky. Support, tady ten je docela dobrý, Ribbentrop. Tak potom tam máme tohle, to slyšuje Sux, že se víc přidávají k nám. Dánsko, 20 provincií, ono to na to zapomeňte. Je docela dobrý se potom vytvořit třeba z Ruska si udělat loutku, jo, protože de facto jinak to neubrání, tam se furt budou bouřit. Reorganizace válečného ministerstva, ježiš, leadership, daily dissident change. No, furt se nebouří, takže to je v pohodě. Takhle, oka zásoby, no, co s tím mám dělat. Zásoby zase jdou docela dolů. Dadíme jednu naši antitankovou, první antitankovou brigádu. Takže super. Energie máme na rozdávání, aby to ten počítač někomu dal, tak na to je línej dost, jo. Upgrade furt, upgradeujeme něco, upřímně vůbec mi nedochází, co bychom mohli upgradeovat, ale zjevně něco jde. Upgradeovat. Tady tankové divize by už mohly být postaveny taky za chvilku. Ježiš, illegal painting, že to je prosím vás diesel. Co to je, there more... ideal publication. Nelegální publikace nebo secretly we handle this. Ježíš Maria, nelegální noviny. No a tak co, já to musím potlačit, to si nemůžu dovolit odpor, jsem přece správný nacista, tak to musí jít rázně, jak se říká u nás v Německu. Jo, nejsou prachy, mimochodem všechno jsem teďka blokl, takže teď to mi ubývá hrozně rychle, ale aby ten si počítač něco s tím tradoval, to prostě nemá. Nemá se k tomu, aby obchodoval. Myslím, že to z tohle radši stáhneme, tak. Teď bychom mohli normálně dát i tady to. Mám hrozně do zásob investuju, tak. Tady to snížíme, tak mohlo by se aspoň tady něco dít. Co to je do energie, já exportuju, jak to, že neexportuju energii, vždyť můžu ji exportovat, já nevím, proč to nedělá ten počítač, jo. Tak, snížení. Snížení tady, rozhodně tady, do produkce, aspoň než to jde. Rozhodně potřeba. A float plane advance, to je rozhodně taky další věc, kterou vymažem. Počkejte, to byl jako jednorázový výzkum oka. Rated construction, no to je z první světový, to se jako docela je dobrý, že to máme teda. Plate, armor plate, trinkets, to jsem dal nahoru, steel, jo, supply production, to jsem dal nahoru, to je dobře. Možná by to chtělo ještě Grand Paul, ne, jestli náhodou není, že co to je, secretly Dennis acquisitions, ježišmarja, co to je, people believe, no, 20% na žádný efekt, to je super. Dostanou ty ilegální publikace stejně, no tak to je k ničemu. Supply, political introduction, ale mě zajímalo. Light artillery, ne. Oficír, jo, ok. Single engine, to je super. Medium armor design, ej, tak to bude nový tanky. Hindenburg schořel, UP. Airburst speed, dissidenty teda získáme, no bůh ví, co s nimi budeme dělat. Ale to je jedno. Tak špionáž. To se nějak daří, možná ve Francii, jak to vypadá ve Francii. Nedá se docela málo špionů. Convert action. Ty tam ztrácí postupně kvalit... má jenom dvě pozice v kabinetu. Tak to už asi jak si u nich nemá šance. Oni docela museli padnout, když se nám podařilo, jako s náma se... Když Stalin si tam dělá čistky, ale jestli se k nám přidávali, tak asi to asi postupně vyházeli všechny, takže už nemají takovou popularitu. Zvyšuje se nám popularita, což je super. Kvalit pro 6 pozicí v kabinetu, ty mají kolik? Sociální obrat 2 jenom. Dobrý a komunisti 0. A i tak to je dobrý. To je hlavní. Protože hlavní nepřítel správného fašisty je kdo? Komunista, ano, správně děti. Tak, rozumím, upgrade teďka. Mě zajímá, jestli se změní zase nějak tanky naše. Jestli ne, tak asi furt ne. Furt se nezmění na žádný
Panzerkampfwagen 3 Aufb plus kolečko. Což je teda hodně zajímavý název pro tank, protože jsem ho nikdy neslyšel. Každopádně to se mě dostává, jak tady jste medium tank, aha, tak teďka, až by se to mohlo změnit, teda ten nějak vypadající mýho tanku, ale tady stojí divize, normálně pěchota, ještě něco tam stojí, švédský a proti tomu stojí jedna garizonka tady, která to jen má hlídat, chodem nemá lídra. Tak, je to nějaký úplně nubáckýho lídra, který ho neoželíme na frontě, třeba tady to, jak může mít 4 hvězdičky, Himmler, ježišmarja, Incorporated General, ježiš, ten má tam tolik minusů, Military Order, no to je asi tak jediný, co má. To tam taky dát nemůžeme. Hitler, co má za vídu? Modelingový generál, Grand Cross, Velký kříž a Offensive Doctrine. Jenom, že má tadyhle Midding General, to je blbý. Iron Cross, to je to docela takový zajímavý, no. Oni tady ty Němci mají většinou, když má železný kříž nebo velký kříž, tak to jsou výhody potom. To je 15 a železný kříž je jenom ten 20 dokonce, jo. Rytířský kříž, aha. Aha. King's Marine Command. Frike, ten nevypadá až tak špatně, ale to využijem někde jinde spíš. Tak, mimochodem jsem se mohl podívat, jestli všechny divize tadyhle mají velitele, protože jestli ne, tak já už nevím, co s nimi dělat. Tak, to vypadá, že tady všude je velitel. Tady, mimochodem už se mi to konečně nějak poskládalo, ježiš, tam myslím, že nebyl velitel nikdy, že jsem ho tam neviděl. Tak možná, že se mi to zdálo. Každopádně už vidíte, že to počítač aspoň naskládal nějak, že je vidět, že máme přesilu. Tak, snad tady všude jsou, jo, měli by být. Hop, hop, ne, tady není, jak to, že tu není, to je, co to je za divizi, Panzer, něco, využijem tam třeba, tadyhle, ten by mohl mít spotter, spotting change, ten by nám mohl spotit, co je za linii, to by se hodil Bonte, tak, tady je kdo, tady je von Schweckler, klidně, Leap a, kde to je velení, tak tady, ale, podívejte se, jak to počítač podle mě bude rvát. Počítač to bude rvát, protože má za úkol samozřejmě dobít. Jo, počkat, tady jsou ty tankové divize, proto to je tady tak naházaný. No to ten půjde jasně do Krakova a do Lvova, no. To je jasný cíl, tady jsem chtěl probořit jich, relativně to se mi asi povede. Oni by to měli být tankový divize, tady by měl být Blitzkrieg, ale na severu, no, tam to bude taková stop war. Stop, step by step war. Tak, ty děláš co, ty tady jen stojíš. To je super, že tu stojíš, ale vůbec nám tím nepomáháš. Tak, ale vy potřebujete 41 pěších divizí, který já nevím, jak vám mám dát, protože žádný nemám 41 pěších divizí. Já to mám jako vzít. Jen tady byla jedna divize, která všechny tady ty spojovala, což by bylo nějaký jako super jim tam naházet takovýhle pěšáky, který se ani nevyužijem. Tak, ale jaký to je to velení? To je tadyhle 100. Tak, který nemá lídra, to hodíme nějakého hodně dobrýho. Třeba, a tady vypadá nějaký, no ten ne, ten potřebuje někoho s lepším skillem. Takhle, podle skillu to se řeďte. Jsem viděl někoho s trojkovým, tak mi neříkejte, že tam, tak jo, tak já jsem hodím teda se dvojkovým maximálně, jestli je někdo se dvojkovým, ne, jsou tady se trojkovým, já jsem říkal. Battle Expert, Offensive Doctrine, rozhodně super, King Grand Cross a German General, což dává experience jako samo sobě, takže von Bombent a máš za úkol, prosím tebe, se přijat k Berlínu, tak, a potřebujeme tvoje lídry, takže tebe hodíme takhle, tak, můžeš tam, tak, ten už má, čtvrtá armáda, OK, čtvrtá armáda by mohla jít taky pod Berlín, to je rozhodně potřeba. Tady ten má velitele, no tak mu tam dáte nějakého SSáka, to mi nevadí. To bych chtěl možná takový ty dvojkový skilly, ty tam ty si šetřit na něco, hop. Hop, ne, to bych chtěl spíš snížit, tak. Hop, tak další, tam je divize co, tam je zase no leader, to jsou ty SSáci, já nevím, proč se tam automaticky nehází, jo, to by bylo potom mnohem lepší. Tak, další, wagon, no leader. Nějaká policie, to je military police, de facto máš ještě armorovaný auto, tak to je super. Všechno jedničkový skilly, OK, tak dáme AA, co to znamená Grand Cross, ten se sám musí vyexpit, takže jo. Tak, ten nemá lídra, takže hodíme tam, trojkovýho tam nechci, já tam chci třeba nějakýho tady třeba dvojkovýho locha, ten má ale defenzivní doktrínu. Tankovou, tady, tanky nějaký tady jsou, co to je motocyklová jednotka. Motocyklistická jednotka prostě. Tady to je docela velení, takže jo, potřeba lepšího. Tak, když to tady to je, tak tomu dáme dvojkovýho, tak já už to házím de facto náhodně, jo, protože to prostě tady toho je. Ten počítač to sám neumí rozstřídit. Mochrem tady by někdy měl být i Rommel, ale toho nemůžu jaksi najít. Von Baben a to už by mělo být všechno, jo, takže teďka tady by měly být všechny ty jednotky. Tak, přidal jsem vám nějaký potřebný pěšáky, tak co vy na to? No, už jste to aspoň snížili. Tak vy aspoň nějak využijete, to jsou SS divize všechno. A jo, tak teďka už by mohli, a já počkat, to se mi zdálo, nebo můžu už, jo, můžu tadyhle,
Přidává co? World Armo a Antipersonal Defensive, což je různě super věci, to jsou. A Extra Wild, což tady teďka jsou super techy, které potřebuji využít. To je super. Medium Tank Destroyer můžu a Heavy Tank Armor Design. Hm? Tak teďka jsou hodně dobrý techy, které by se rozhodně hodily. Takže, Heavy Tank rozhodně a teďka nám potřebuji tady ty techy Antipersonal, což je takhle, Antipersonal, World Ammo Strange a Extra Field Tank a AF Trunks and Suspicion. Suspicion, to by se mohlo hodit, tak. Teďka jsem to sem naházel, za jak dlouho to bude. Bude 39, 40 dokonce, Antipersonal 40, Heavy Armor Tank Design, to bude za chvilku. Mariňáci jako tankový, to by bylo taky zajímavý, ale za Němce mariňáci letak do Ameriky, jinak prostě nevyužijete. Každopádně, jestli bude válka s Polskem, tak se musím prostě ubránit tadyhle a to upřímně si moc nevěřím. Vzhledem k tomu, tady nějaká obrana je na severu, ale na jihu, no, to bude legrace, to bude legrace. Jestli teda dodrží Sitzkrieg, což bylo vlastně v historii, že oni de facto nezautočili, tak by to bylo výhodný. Detaily. To jsme teďka vyzkoumali, to vůbec nevím, co to bylo. Mimochodem, co to? Army Steel Casting, OK, Education Advance, to se rozhodně hodí. A teďka jsem se chtěl podívat na produkci, co se týče našich tanků. Ano, vidíte, změna, už má lepší podvozek. Už není takovej ten, no hej, už se to spíš dělá na to, na ty, no ono za chvilku z toho potom bude Tiger samozřejmě, ale lehký tank je furt stejný, úplně stejný, takže k ničemu, tak. Antitank, no to nějak nevyužiju, aspoň že dostáváme ty milici takhle, jo, jinak bychom prostě byli úplně v háji. Budeme tady ty jednotky, co tady stojí, tak ty jako co, ty mají tadyhle right sack a vy jste pod velením taky tohle, ale nevyužívá vás. Prostě to jsou SS divize, které by se měly využívat, protože ty jsou de facto elitní divize, něco jako elitky prostě, nevím, jako garda de facto, ze starší době. Mimochodem, tadyhle nám počítač staví útok proti tadyhle, proti komu, vy tady máte za úkol? Ne, nemáte. Já jsem nedával žádnou útok na Česku, a oni tam mají jednotky stejně, no tak oni je když tak přesunou. Ale Slezsko je tady to je fakt brutus, protože tady máme tolik těch tankových jednotek. Takže moje taktika je jasná, když bych tady s těma tankovými, počkat, ty tankové jednotky bych mohl nechat sami sobě, protože ty mají jasný úkol dobít Krakov. A to by mohli zvládnout, jo, ty Katovice to dají hned na ránu, že vidíte žádný protivník, jsou to jenom tanky, jo. Takže by to měli de facto přejet. Na severu bych si to teda vzal pod vlastní kontrolu, ale to až to teďka rozhodně v tomhle díle ne. Až bude rok 38, já to vidím tak jeden rok, jeden díl asi tak. Super. Stejně Suspicion, ježišmarja, těch upgradeů teďka najednou chtěj. Tak počkat. To musíme takhle. Reinforcement to ne. Teďka potřebujeme trošku zvýšit tady to. Hop. Tak, nakolik může maximálně takhle natolik. Super. Zásobno. Tak musíme takhle čekat. Ono se to teďka musí vyupgradeovat úplně všechno ty tanky a tak podobně, jo. Protože o ten podvozek a tohle to. Tohle se musí vylepšit. Než bude, co to je tadyhle. Infantry tank a armor. Co to jsou armor, když máme armor, ne? Mě zajímalo, když to dám upgrading proces, dám produkce, tak tady to samozřejmě je, že jo. A tak když dám tohle sto, armor panzer division, armor to armor. Jakože zastaralý tank, to je, jak to chápu dobře, a chtějí mi z něj udělat lepší, no to je sice pěkný, tak počkat, já tady to stáhnu, protože to zase tolik nemůže být, že jo. Tak a produkce takhle, 27. decembra, což je, no, skoro za chvíli de facto, ale, ježišmarja, co zase, Tank Trough Dead's Head. Což je co? Excellent. Formation First 3 SS Kopf Ble. Kopf, na to bych se vymlátil. Ve Němčani tak dobrá. Každopádně OK. Marco Polo Brigade, jo, válka s Čínou, OK. Trains to Time. Mimochodem by mě zajímalo, už můžou ty Italové ke mně, nebo ještě furt ne, kolik mi zbývá? Oni jsou ještě teďka víc pozadu, jo, nic. Musí být, mě jsou ovlivňovaný, jsou, tak co blbnou? To možná Portugal, kde Portugalsko, Portugalové. 7 a ty Italové, mě zajímaly teda ty Italové, ještě Italia. Italia, ne Itali, takhle. A ty se stop influence, ale já je podplu, já je ovlivňuju, že jo. Tak jak to vypadá tady, NSDAP nemá takovou podporu, asi zjevně. Jak to vypadá vlastně v tom Rakousku? To bych se mohl podívat, já bych to totiž nesměl zas. Honsbach Memorandum, co to dělá? NSDAP dostane jako organizaci, super. Ale mě by zajímalo tejto. Ne, to inteligence, co se především týče Österreich, nebo Austrálie, Austria, takhle. Austria, jak to tam vypadá? 40 má podporu. Support our party, chtěl by to aspoň jednoho agenta, takhle. Code Spice, Partisan Amphicity,
Active domestic spies, active abroad spies, ok. Tak jo, ale jak to vypadá v té Francii, tam asi jako inteligence, že jsme nějak, Francii, tam už to nevidím na to, že bychom se nějak extra pokusili o něco, protože to bychom mohli maximálně tak za války, ale to asi ne. Tak, protože potřebujeme spojence a Italové zjevně se k nám nějak nechtějí furt připojovat, co to? Co to? Máte military access na nacionálního Španělska, to je tak všechno, jste ovlivňování Německem, offer alliance vám nemůžu nabídnout, protože jste, musíte být nízkou neutralitu, máte hrozně vysokou neutralitu relativně, no, což je blbé. Proclaim guardian, influence, diplomatic influence point, což by mohlo zlepšovat to. Oh, to nějak rozhejbalo speciálně tu mapu. To je super teda, asi, ale nevím, jak to zrovna extrém pomohlo, jestli mi to pomohlo vůbec. Benefit, Pact Artillery, co je co? Pact Artillery, to je Pact, to bude dole. Pact, není, to je jednorázový výzkum, to musel být někde tady. Pact Artillery, Motorized Brigade, jo, tady Pact Artillery, jo, to jsou takovýhle tyhle ty asalu, takovýhle zbraně využívá. To jsou jakoby, to se zatáhnou, že jo, a jedou, to jsou docela využitelné zbraně. To by se mi se rozhodně hodilo, tady to zkoumám dál, small cannon, ok, armor, heavy design, no to bude za dlouho všechno, gasoline engine, support tank, no něco děláme, advanced tank optic, ale to je až do budoucna hodně, no, a tady extra wild, to je hodně do budoucna, heavy tank destroyer, každopádně medium tank destroyera můžu udělat, ale to já jaksi nevyužiju, je vzhledem k tomu, že já už těch destroyerů mám málo a i tak jsou produkci, na tom nejsem buchy jak dobře, tak super, tak, takhle potřebuji aspoň něco vyrábět, že aspoň tady to dělat, to bude až 41, takhle tímhle s tím přístupem, no to je super, teďka už to aspoň dělá, economic boost, takže we heard it, the smiled, no dáme teda tohle, protože potřebujeme vyboostit teďka tohle trošku. Tak, tady to můžeme snížit, tada. Teďka jsou zase prachy na jednu stranu, no to je super. To je teda úplně super, pak artillery, co to je, large fuel tank. Ok, Itálie, tohle je to všechno. Italové. Nemůžu si vás furt přidat jako to, jako by to mýho, invite to fraction, 58. Nic, a musí být míň jak 15, jenomže já nevím proč, to není jak, je to nezávislost garantována Německem, což je teda úplně OP, ale nevím, SS Junken, já, to je super, co mi to dá, leadership do Jotsamu, počkat, mimochodem leadership do Jotsamu, ztratím brachy, leadership modificator, konzumy guri, jo, během mý peace timeu, oficíry získám víc, ale industrial capacity airbase, Braunschweig, kde to je Braunschweig? Se mohl najít Braunschweig, Braunschweig, tady to někde, jo, ja, tady to je Braunschweig, to je vedle Tveru, ne, to je Hanover, aha, Braunschweig, jaký město, tady je hodně docela historických map, a tady teda ne zrovna, no tady jo, třeba, ale, tak Berlín, ten byl jako základní hře, jaký má tady obrázek, to tady má zase, jak z té základní hry, Varša, no to je asi jasný, Lodz, Katovice, jak tady má, Praha má rozhodně v obrázek toho Pražského hradu, to je zase jasný, že jo. Praha, tak, ale Plzeň tam je taky není, to je braný jako les, aha. Brno, no aspoň, že to má v obrázek, Bratislava, taky má, Dunajská Streda, ne, Piešťany, ne, Petrov, co takhle Ostrava, Nový Čin, ne, Ostrava, Ostrava má v obrázek, no, aspoň, že tak, jak vypadá vlastně Bratislav, jo, to je tam je takový ten krásný kostel. To vím vlastně, tam jsem teda nebyl nikdy, ale radar konečně, jej. Tudíž teďka můžeme mít radary, což se hrozně hodí do letadel, do fighteru. Radar do letadel, hrozně super věc. Single, což se taky hrozně hodilo vylepšit, tak nevím, proč se to nevylepšuje. Každopádně aircraft design, medium armor design, to by se možná mohlo hodit, že jo. Infantry radio communication, artillery carriage, nevím. Hrát Advanced Aircraft, no design to rozhodně potřebujeme takhle, protože potřebujeme ty stíhačky, že jo, tady Jet Fighter, což je tady to Jet Fighter a Rocket Interceptor, protože Jet Fighter, na ně potřebujeme co? Single Airframe, potřebujeme na více jak 3 a Jet Engine, aha, a Jet Engine je kde? Fighters, Jet Engine je taky Fighters, kde to je? Kde je Jet Engine, jak Engine, to je tady. No to potřebujeme. Theoretical Jack Engine, Secret Weapons, aha.
A jet research, to je secret weapons, to je všechno. To jsem na jet engine, aby jsem jetfighter. Jetfighter, jako moc to využije, jo, ale tak rocket interceptor je možná trošku lepší, na ten potřebujeme zase co? Na ten potřebujeme single engine airframe, což je... ono to je 41, jo, takže ono to je docela dobrá technologie. A ještě rocket engine potřebujeme, no. Což je rozhodně teda potřebná technologie potom. A jo, já jsem vlastně už si to mohl dát vlastně jako ty zkoumat, že jo, když to je secret. Dát rocket engine, rozhodně. Si dám, tak. Super. Tak, můžeme pokračovat. Máme crude oil nějaký, nemáme prachy, no tak co s tím, hold. Neděláme. Tak, tak, super, super. Oka, mimochodem by mě zajímalo, když teda mi tak lidi mě nemají rádi, 58, to trošku zvýšíme zpátky. Tak, super, snížíme. Tak, potřebujeme, budeme mít antitankovou brigádu, to je úplně super, to jsem rozhodně potřeboval, a to si dáme na Francie, jako jen tak na vyzkoušenou, protože to nevím kam se, ať si to ten počítač přiřadí, kam bude potřebovat, já upřímně proto nemám využití. Každopádně do Francie, jak je na tom tady to francouzský HQ, kolik má letadel? Ono musí mít hodně letadel, jo, to má docela dost, má hodně těch letadel, musíme mít leteckou převahu nad Francií, to je hlavní. Nad Polskem to je de facto jasný, že budeme mít leteckou převahu, když se nechci nějak přeceňovat, tak to je zjevně jasný. Tady máme takhle, pod tady tím velením je tady tolik letadel a plus ještě pod těma malinkýma vedeníma je ještě nějaký letadla, třeba tady pod tím vedením, tady zrovna pod tímhle asi nejsou, jo, tady pod tím jsou taky, no, tady pod tím jsou tyhle ty multi-rouly, což jsou vlastně, že můžou mít dvě funkce, že mají jako fungují jako bombardéry, zároveň jako stíhačky. Tvoj engine, to jo, ale mě zajímá, interceptor je furt stejný, no, to jsou Aero engine, i když to je takový moderní, tak tady ten vypadá furt stejně, já nevím, jako Hankly jestli nějaký takový stavili. A tady ten strategický bombardér, to je hrůza, upřímně. A Close Aero Support, jo, to je rozhodně super Junker, ale na ten jaksi nemám. A i když Junkers, možná bych nějaký mohl si jako dát jako stavět, ale on se mi stejně asi nepostaví. OK, tak máme tady tohle. Tak hodíme to k, řekněme třeba k... sem, ne, počkat, někam to musíme hodit. Musíme hodit... třeba nějaký tankový divize, možná sem, takhle, tak, hop. A jak tady to je, můžeme něco spojit, třeba jako, že bychom tady to spojili dohromady? Nemůžeme to spojit. Že mohli bychom tady tu jednotku zase rozpojit. Tady je co, anti-tank, tak mohli bychom dát jenom Mountain Brigádu, který k tomu tak, close. Abych tudíž mohl tady to dát, aby to mělo velitele, super, a připojit to pod, jak se to jmenuje, tady toto je, čat, možná nějakou tady tu armádu místní, což je tady ta armáda, to je 11. korps, oka. Co jen tadyhle, tuhle tu potřebu. Ne, protože to je, jo, to je ono. 11. korps, tak to připojíme k jakému korpsu, tak je z 11. korpsu. Tak super, dostal si nějaký potřeby, kolik potřebuješ na obranu. Mimochodem, ty nejsi pod AI. Aha, čeká, tak to je blbé. Tak já tě postavím na AI a dám ti defensive stance, zatím defensive stance. No, i když ono by to chtělo blitzkrieg stance, ale ty bys hned zaútočil, já tě znám. A já dám radši defensive stance. Paris a by Belgie. Nizozemsko zatím to ne. Tak, ono se to nějak rozestaví, já to upřímně potom využiju na útok, ale defenzíva je rozhodně potřeba. Každopádně tady potřebujeme hodně defenzívu, ono to teďka bude cestovat tam a zpátky, takže budeme přicházet úplně o všechno. Soft attack, light armor design, ok, to by mohlo nějak aspoň změnit ty naše pumy lehký, co tam jezdí. To je takhle na obrázku, vám ukážu, krucinál, já si to vypnu. Pumy, jo, takovýhle pumy tam jezdí. Oni mají už lepší podvozek, je to nech vidět. A konečně se nám zlepšila i ta věž, takže už máme konečně nějaký tank, tady to už poznáváte asi všichni. To je po něm de facto, může být už Tiger, takže super. Super tank je tohleto. Tak, tadyhle bude lepší Armor Division. Tak mě by zajímalo, jestli jako, když je tady, on by se vlastně mohl bych už začít stavit třeba Divisionen a mohl bych dát SS Infantry už ne, ale dát bych tank, ty moderní tanky, protože co to bylo za tank, to byl ten starý vlastně, no jo. Tak dát tank takhle, dát garizonku Infantry tank, to je co, protože to jsem už zapomněl, jak vypadá, jo, to je tady, ježišmarja, to ne, prosím vás, Armor Battalion, to vypadá jak, to je tady ten batalion de facto, jo. Jo, Armor Battalion, semi motorization unit, to by se hodilo, a dát nějakou podporu třeba inženýry. Tak, to by byla docela ideální jednotka. Pojedný série jako rezervy samozřejmě, že by se potom doplnili, to bude levnější, ale než se mi postaví, tak to bude taky trvat půl roku, nebo půl staletí možná, záleží. Tak, co to je, party congress, ok, no a co já s tím?
Reichstag. Zatím zásoby, Japonsko mě bude mít lepší. Dostane popularitu, organizaci, IC, jasně. Industriální kapacity v nových městech, no tak super, aspoň že tak. To bude teda až za nějakou dobu, ale tak i tak se to bude docela hodit. Industriální kapacity, revolt nebo třeba nuklear, řistič taky nemůžu. Radary bych mohl postavit radar station, jenomže to prostě nemám, že jo. To se staví hrozně moc, hrozně dlouho. A to bych nepostavil. Medium popularity, low popularity, large bomb, konečně large bomb, aspoň že mám large bomb, tak ve Francii, no tam se nějak extra nedaří proti špionům, tam se nám nepovedlo to dobít jednou, tak jsem to byl ani po druhý, ale už je tady vidět, jaký je mezi náma rozdíl, že oni mají teda lepší, oni mají teda slabší, teda nevím, nuclear bomb, to asi není moc potřeba, aeronautic engineering mají furt lepší, což bohužel, partisan infinity, to nic, nula, nula kontrašpionáž, tady furt nic, covent action, nemám tady ani špiona, to je super. Kolik máme aktivních špionů, jenom 8. Jenom 8, jak jsme na tom vlastně technologie, tam jich mají, to mám. Ježiš, když mají tolik oficíři, bože můj, kdo to dal tolik tím oficírům, to já nechci stopnout. Co to je s těma ofici? Můžu takhle zmrazit, nebo... Co s tím je? Počkat. Each day. Jo, to se dělá automaticky, to já neovlivním. OK. Že kdybych teďka dal... Čet, ono mě to ale vůbec neposlouchá, loket. Počkat, proč to ovládá AI? AI control, ne, normal. Ježišmarja, co to bylo? To je pod AI control, ježišmarja, to mi tady naházela blbosti. Asi, nevím. AF tracks, infantry, AI weapons, rocket engine. No tak to je teda pěkný. Přesně teďka musím všechno projít, jestli náhodou mi něco nevyhodila. Ale to zkoumá, to je důležitý. Medium, to asi nedávám zatím, no to je pravda. Teď to chtěl artillery carriage design, no chtěl by to docela dost tady to vyzkoumat. Tak k tomu, že si mi to potom může hodit. Air defensive, teď to by hrozně chtělo, má to radar, ale potřebuji heavy guns, hodně mít dobrý. AFA weapons taky samozřejmě, ale ground air doctrine, nemám, nemám. Assault guns, to bychom už mohli mít. Fighters, tady mám ten engine, to je hrozně potřeba, všechno tady mají, no díky bohu. Tady už to je large bomb, tady se, no tam to mi hodí zatím, stačí takhle jo, ale assault glider nechci, assault glider, cargo hold, to je na ty transporty, ale ty já nevyužívám stejně, fuel tank, tam by se mohlo hodit možná tolito, tady to, tak nějak to vyzkoumat, strategické a speciální jednotky nějaký využití, mountain training infantry, mountain training for infantry units, to se rozumím, jo, mountain command and control, teď jsou vyloďovací, to je všechno možný, to je nationality, tady mám hodně to vyzkoumaný, supply organization, to dává supply touchput, to je super. Zbombardování, jak to vlastně vypadalo za Dánska, 0-0-0, jsme nic, nějaká tonáž, to se vlastně, a letadlo, jo, tam něco bylo, že jsme provinci, že jsme udělali docela damage, totální damage, tady jsme udělali mnohem lepší s těma bombardérama samozřejmě, jejich ztráty, jo, na provinci ohromný, s našima bombardérama takový nízký. Na zemi, samozřejmě IC, naše ztráty, ježiš, mi ztratili 7, já to ani nevím jak, jejich ztráty, no, manpower rozhodně větší, to je důležitý, ale takže válka vypadá zatím jako, že last year, konflikt, no, super, válka zatím vypadá dobře, each oil, super, to se na docela i hodí, ale já si myslím, že to nebude až taková sláva s jistou technikou, tak, mountain infantry control, ježiš, já nevím, kdo to dal pod ten pitomej počítač, se asi hodilo samo, já nebo ne, já nevím co. Jet engine, industry, tam se něco zkoumá, to je důležitý. Call to conversation, rozhodně super. Aircraft armor, carrier hangar, což je super teda. Carrier deck, armor a optimization. Super, super carrier, tu nemůžu, tu se potom, já tady to nějak extra nepoužiju. Tady to nějak taky neskoumám, kuzily warfare možná jenom tak, sealant, defense a tak podobně, to ne. To je upřímně fakt, že ne. Ne, infantry, engineering brigade, to dává co, to by mohlo vylepšovat ty inženýrské brigády, tak tady dáváme tady to, needed officer, třeba méně oficíru, to by bylo vlastně super, officer recruitment program, officer recruitment program, to je až 38 decembra, takže to už bude možná po Sudet obsazení, po obsazení Sudet. Osa zase něco tam blbne, Švédové tam blbnou, což nevím, proč dělají. Ale jak to vlastně vypadalo v tom Španělsku? Teď se furt bojuje, jo.
Jo, to před chvilkou vypadalo ještě, že ty nacionalisti prohrajou, vlastně jsem se díval, jsem, ježišmarja, jsem se díval a ty nacionalisti prohrávali, on taktika vyhrávají docela jasně, docela s převahou totálně, že tady bylo jiná rebelie, vlastně si pamatuju, že tady byly ještě nějaký černý rebelové, jako, a ten ne, že by to bylo rasistický, ale jakože fakt, že byli v označení černou barvou. Chybí nám metal, což je docela blbý, no, to je blbý, jak to vypadá, jak vypadá s doletem, mě by zajímalo. Jsme na tom asi hodně dobře, co se týče doletu. Jo, my doletíme dokonce až do Ruska, jo, z některých letišť, tak to je super fin slyšet. Máme hodně daleko sáhlý bombardéry v tom případě, no, do Británie doletí, to je super. Stíhačky, co to je, to jsou nějaký normální, co jsou ty, jo, to jsou ty multi-roly, mají takový nízký dolet, co já vím, by měli mít. Ty bombardéry mají nejdelší stíhačky, mají takový ten nižší okruh, takže kdybych teoreticky chtěl bombardovat tadyhle jich, nebo jich, kdybych chtěl bombardovat tadyhle, no de facto jich a Londýn, tak tam ještě furt doletí moje stíhačky, což je super. Což je rozhodně dobrý, ale ze začátku stejně je bombardovat, bude spíš, jako budu bombardovat spíš Francii stejně. Doletí, no do Itálie docela ne, na jich moc nemáme letiště, no tak ale zase tam, nemám, tam máme letiště, ale spíš tam nemám žádný letadlo, to je pravda. A co mě zajímalo, on počítač přeparkoval hodně jednotek zjevně sem. Teda, on tady přeparkoval fakt hodně letadlo, co to. To je z Berlína, on to fakt přeparkoval sem, jo, do Kunneberku. Já se právě bojím, abych tady právě nestratil, abych tady neprohrál. To by bylo hodně riskantní tady. To je relativně riskantní území. Tudíž, tak. Führer něco chce, to je super, že Führer něco chce, ale neví se, jestli to dostane. Tak, Waffen SS divize, no to se na tom se pracuje, chlape. Manual control, takže snížit takhle, jak to potřebujeme. Tady, ježiš, Transformer chce nahoru nějak hrozně moc, boom, dolů. Tady to může taky dolů trošku. Königsberg setting, no tam je docela v obchod, jako s našima věcmama. Setting Königsberg, no tam je, no prostě je to Prusko, že jo, no tak co já s tím víc říct, jako k tomu. Tak, snížit, tak, super. Produkce, aspoň by měla jít nahoru, aspoň tady to, ten Panzer předělat. I když bychom potřebovali nové jednotky, celkově nějakou podporu, tady Radar Station se rozhodně taky hodila, nepodhrnul bych s ní, ale bohužel co s tím udělám. Tak, snížit tady to. Tak, Oil Raffinering, super. Myslím, že dobrý. Metal Production, Grand Plan Advance. Jo, všechno možný, technologie. Tak, co se mi týká teda, co, doskoumalo. Small Tank Technology Steel Production. A to ani tak nepotřebujeme přímě, ale Advanced Technologies Defensive, co to je integrovaný, to dávalo Attack Armor. To rozhodně by bylo super, zkoumat tak. To rozhodně přehodíme sem. Tak, to se rozhodně bude hodit spíš tady, Oil Raffinering, taky víc jak ten Oil Raffinering. Inženýrská brigáda, aspoň něco se zkoumá. Assault Guns, mimochodem Assault Rifles ještě furt nemůžeme, to je zajímavý. Small Arms, jak jsme tam se Small Arms, kde jsou Small Arms, tady jsou Small Arms, no ty za chvilku budou už na novém levelu, když budeme mít karabineru a potom tadyhle máme kulomet nějaký a tady to je Panzerschreck, ne, nějaký anti-tank weapons. Tak máme i Body Armor, což je rozhodně super. Engineer, co to je, Engineer Equipment, Bicover, nevím co to je, Assault Weapons, ty mají taky Assault Weapons, ok. A Armored Engineers, to jsou armorovaní inženýři, jsou rozhodně super. Ale nevím, jak to s nima bude, protože vůbec teďka si nejsem jistý, jestli vůbec porazím Poláky, nebo Poláky bych měl porazit, ale jestli porazím vůbec Francouze, protože jestli mi dojde do té doby metal, takže jinak jako to, no, jinak to by docela blbé. Odkud dovážíme metal? Import, import, co nám importují? Metal tady odsud a my jim platíme, no. To je pěkný, ale dováží ho sakra málo. On taky surovina, o kterých se lidi moc nechtějí dělit, teda státy moc nechtějí dělit. Což důležité je fuel, metal ten je, ten se projeví, jakoby neprojeví se hned, ale projeví se skoro za chvíli, takže ono to je tak skoro na stejno asi. Upgrade rozhodně taky snížit, produkt se potřebuje být lepší, musí být lepší samozřejmě. Takže by tohle bychom teda trošku mohli snížit, tak, takhle, tak mohli bychom to snížit, protože to se využije. Aspoň někde jinde. Coal Technologies Energy Production, rozhodně, tu teda rozhodně teďka potřebujeme, to je neuvěřitelný teda. Tu máme na 99,9%, to nevím jako, co s tím, co si od toho slibuje ten počítač, ale to je jedno. Mechanizovaná infanterie, to je rozhodně taky super věc, ale to je dokonce takhle jednotlivá. Možná bychom mohli dát tohle z toho, reabilitu, ale ono by to chtěl spíš potom tady ty motorizované infantry, ale na ty už asi nestihneme do války určitě vyzkoumat a na tož postavit, takže nic moc. Drop tanks. Jo, tak to jsou hodně zajímavé věci. A self-tech tanks. Jo,
Takže to jsou docela postupovat, to jsou docela hodně zajímavé věci. Droplet tanks, to jsou tanky jakoby benzínem, který oni odhodí. Oni je používají a v případě, že se dostanou třeba do konfliktu, tak oni by je tížili, tak je odhodí. Což jim zvyšuje mnohem range, což by bylo hrozně super. Armorovaný plating pro letadla, no nevím, nevím, nevím. A hrozně by se mohlo hodit. Tak, aspoň, že mám takový pokročilý letadlo, ono zatím... Infantry training, to je super organizace, lepší, rozhodně super věc. Tak, počkat, počkat, 38. Produkce, no, tohle se dobrý, tak 42, 45, ale je to nějak prodlužovat, tak v pohodě. Upgrady už jdou pomalu dolů, oni tam byli ohromný, když byl takový problém. Kdyby nechce někdo kupovat furt energii, no, oni ji kupujou, ale nekupujeme na to za to ten metal, který potřebujeme, že jo. I když ono mi to možná bere za to, že to stavím, že jo, protože to je taky důležitá věc. Vosit IC mi chybí, jo, protože to jsem nechtěl zrovna. Tak to 50 jsem a tady to snížit, no. Tak. Super, super. Děláme aspoň ty Waffen SS divize, no, tak aspoň něco se dělá. I když ty Waffen SS, ty asi pošlu už ty sem, ty na Poláky už to celkem toho málo. Nevím, on potřebuje multirouly, to podle mě už mu stačí to, co má. Transporty upřímně žádnou, nevím, k čemu budou, ale tomu nedám. Oh, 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 fourth level, to je zajímavý, to je Siegfriedova linie, to bylo tady proti Francii, takže postavíme, ztratíme hrozně zásob a manpower. We'll be defensive, we attacking the best defensive. To je 2, 3, tady to mi dává mnohem víc. Ztratíme méně zásob, anebo to nepotřebujeme. Grand Front, a IC mi to sníží tolik, 5, no, no, no. No zase by se to mohlo hodit víc, tak zase ty zásoby, no, těch mám dva, těch mám, to stejně přijdu o dost, 8000 tak, tak to bude na nula, že jo. To nejde pod nulu, aby šly ty zásoby, nebo jde to, ale potom se to zase vrátí, že jo, takže dáme, já nevím, upřímně manpower pade, 30, pade 30, já nevím, upřímně abych doplnil svoji armádu, kolik potřebuju, potřebuju everyday, ne, base, base, to není moc vidět, ale, zní se mi manpower, no tak, já dám tady, já to risknu, já totiž ty zásoby na teďka budou v mínusu, to je jasný, ale bohužel nic moc se s tím nedá dělat, každopádně tak, super. Zásoby potřebujeme vyšší, trošku jak je dáme vyšší, tak potřebujeme už tady toho přeměnit na tu Panzer Division. Můžeme Anschluss, prosím Anschluss, anulovat národní fokus, to zrovna nechci teďka, to by se bere zase další suroviny. Anschluss, jak to vypadá s Anschlussem? Ne, NSDAP nemá takovou podporu, chápu, jak to vypadá s nima, Infinite Fraction nemůžou, ale co ty Italové? Italové, co vy na tom? Vy jste hodně pozadu. Portugalci, ty mě zajímá, jak jsou na tom Portugalci. Ne, takhle a Portugals. Tak, Invade to Fraction. Svědete docela hodně rychle, vy, podle mě je jenom otázku času, kdy tam půjdete. Oni, Portugalci, jak si, to je asi jasný, že když půjdou do války, že ztratí tadyhle provincie, oni tadyhle mají kolonie. A tady taky. A podle mě budou aspoň výhoda, jak si trošku zdržovat teoreticky nějakým námořním snažením Británie, nebo aspoň Britové se tam můžou vylodit, můžou se tam trápit a mě to nebude jak se moc vadit, že to je v pohodě. Tak, 1-1, 7-5, no necháme to takhle. Teď to smazat, tenhle fokus nechci. Ten nechci využívat vůbec. Tak, horses, no to je v Oldenburgu, že super, že jsou tam koně, ale já žádnou jízdu nemám. Já teda využívám to, co je, já teda mám Dánsko, což je teda aspoň super, aspoň něco. Letectvo, no to vypadá dobře. Ale zajímám, infrastruktura, to je všude dobrá. No, v Německu je všude dobrá, tam je úplně nejlepší de facto. HQčka rozně dobře. Vítězný body, samozřejmě, asi je tady jasný, že musíme dobít tady to. A tady to, jo, to je lož, tam je co. A tam to bude taky asi dost zjevně. Supply map mode, to je taky hodně. A ty tady vidíte, jak, no tady se teda neobchoduje moc extra dobře. Co je to tady? Tady jsou zásoby v Borgingholmu, to je super. Borholmu. Ale Dánové nás asi nemají extra nějak rádi, bych si tipnul, a to je jedno, to je jejich problém. Každopádně my tady používáme do Ekvádoru, jo, používáme panamský průplav, to je hodně zajímavá věc. To je hodně, hodně dobrá věc. Tak, IC Vostit, OK, tak snížíme na 40, tak v pohodě, a takhle. Tak, už máme vylepšený jednu ty divizi, což je super, takže teďka tady de facto máme, ne to nebylo, nevím kde to už bylo, jestli to bylo někde tady. Každopádně, máme relativně, jak to vypadá s tou produkcí vlastně na ty divize. Máme armory, no máme docela dobrý tanky. Semi motorization.
Transporty, co to je? Infantry Training, jasně, Motorized Artillery Brigade. Ale mě by zajímalo, co se tím se dá vlastně vylepšit. Reabilita, to by, jo, to by šlo možná lepší. Small Arms mají dobrý. Modely zbraní Belstatic, OK. Assault Weapons, Assault Rifles, to ještě furt nemají. To já za to nemůžu, bohužel. Produkce Raffinery, Rain Materials, lepší, OK. Pro to bych chtěl spíš ten metal, metal production. Jak to vlastně vypadá tady s tím? No, docela dobrý, no. Coal, to je oil, jasně. Steel production, to by šlo možná lepší. Každopádně já se teď sama se rozloučím, no. Teď to je fakt několikátý díl už po sobě a já už to mám dost.